Zajímavé je to, že i v zemích, kde jsou v současné době přijata velmi přísná opatření hraničící až s tím takzvaným lockdownem, jako je třeba Francie nebo Belgie, zůstává první stupeň, například první stupeň základních škol otevřený. Obecně tedy školy nebyly úplně uzavřeny tak, jako se to stalo u nás. A podle mě by bylo úplně nejjednodušší, kdyby se naše vláda prostě inspirovala u těchto zemí, protože předpokládám, že tam oni dobře vědí, proč si mohou dovolit za situace, kdy se jinak život v té zemi velmi omezuje, nechat třeba první stupeň základních škol otevřený, protože všichni víme, že speciálně pro tyto malé děti je moc důležité do školy chodit. A myslím si, že rodiče nejsou od toho, aby sledovali nějaká čísla o tom, jak se mění epidemická situace v naší zemi. Je tu přece od toho vláda, její poradní orgány, odborníci, kteří jsou zodpovědní za to, aby nám, těm, kteří nejsou epidemiology, řekli, při jakých podmínkách se můžeme bezpečně vrátit. A třeba my jako zřizovatelé škol už jsme připraveni pomoci zcela konkrétně chránit učitele, chránit děti, opatřit jim výpočetní techniku, roušky, všechno a tak dále. To my zařídit umíme, ale my nejsme experti na to, abychom řekli, jaká čísla umožňují se do škol vracet, a mrzí mě, že to vláda nedělá.